Natráčka, mráčka, honem, honem, musíme ho zapíchnout. Ty no, dostanete razítko ode mě, my máme ovečku. Ovečku máme teď. Pojď. Drakem u princezí. Pojď na draka honem. Neboj, za chvíli budeme jako dělá správně. Ještě trochu pičupu. Tak na dráčka, pojď. A je zapíchlej dráče. Tak. Drako na to tak. Je po něm. Ode mě dostanou razítko. Opatrně a zapíchněte dráčka. Tak, po něm. No, tady je krásný. Povíš mi, koho už jsi potkal? Zachráníme princeznu Jasnouku. Mami! Kde to bylo nejlepší? U Černou.